Druhý díl. Tentokrát už je vajíčko přímo v oleji. Prosím, můžete si všimnout, že se jedná o skutečně vajíčko, že to není Kinder vajíčko. A tady vidíte, ne, to není sebevrah, ale to je duch, který do něho sype svoje ingredience. Jeden je bílý, druhý je modrý. Ale oba dva představují pepř a sůl. Ano, vidíte, že pepř je uvnitř. A pozor, Michalka vytahuje nějakou zbraň. Používala se za druhé světové války v Wehrmachtu, německé armádě. Sam Heinl Himmler ji proslavil při svém útoku na Ardeny. Nechtěte vědět ani výkon, ani spotřebu. Je ohromující. A pozor, zbraň je připravena. 3, 2, 1. A je to tady, přátelé, je to tady, výroba majonézy. Ježíši Kriste, to je peklo! To bych nevěřil! To je prostě masakr! To není možné, ale opravdu, přátelé, to je všechno. Neuvěřitelná rychlost. Přátelé, naše show netrvá ani minutu a majonéza je hotová. A v jakém obrovském množství. Podívejte se. Zkus. Zkus. Vynikající. Skutku vynikající. Cítím tu úplnou čerstvost. Tak to je úžasné. To je prostě famózní. To jsme ještě nikdy neviděli. Přátelé, a ještě jednou se teda podívejte, jak vypadá ta vynikající majonéza. Mám pocit, že v ní plave ryba. Ne, to jsou bublinky, které se derou na povrch. A pozor, tady Michalka schovává svůj revoluční přístroj, který bude viděn jen jednou za 100 let. Nikdy jindy.